Římská říše, první část. Všechny cesty vedou do Říma. Co tohle staré rčení znamená? Znamená to snad, že všechny silnice světa se setkávají v Římě? Už zase Řím? Vždycky dojedu sem! Toto vyjádření ovšem dává smysl, protože Římané vybudovali rozsáhlou síť silnic, které spojovaly jejich ohromné území jako pavoučí síť. Toto rčení ale znamená i mnohem víc, protože když se řekne všechny cesty vedou do Říma, nejsou tím míněny jen cesty, po kterých jezdí koně a povozy, ale také zrod mnoha základních myšlenek západní civilizace. Římská říše byla tak nesmírně významná, že jsou lidé přesvědčeni, že téměř vše, co bylo v pozdějších stoletích řečeno, co bylo uděláno a všechny ideje, to vše má v určitém smyslu souvislost s Římany. Její mocný vliv je základem všeho, co od té doby západní civilizace stvořila. Jejich říše byla jednou z nejvýznamnějších v historii. Romulus a Remus. Město Řím se zrodilo na březích řeky Tibery asi v roce 750 před naším letopočtem. V té době bylo na pobřeží italského poloostrova rozseto mnoho rozmanitých řeckých měst. A Řím, který byl zatím ještě velmi malý, jako novorozené dítě, se začal zvětšovat, protože se snažil model těchto vzkvétajících řeckých městských států napodobit. Řecká města Římany tak okouzlila, že prohlašovali, že jsou potomky hrdinů trojské války. Dva z nejhlavnějších byli Achilles a Hektor. Ale Římané prohlásili, že jsou příbuzní s Hektorem, což znamená s Trojany. Povídá se, že Éneas, trojský hrdina, který byl synem bohyně Venuše, později unikl z hořícího města Troje a putoval tisíce kilometrů, až se nakonec usadil na italském poloostrově, kde jeden z jeho synů postavil nové království. O mnoho let později se narodila dvojčata, Romulus a Remus. Byli to nástupci Énease. To znamenalo, že jednou vyrostou a budou vládnout království. Ale jejich ctižádostivý strýc král Amulius se rozhodl, že je vhodí v koši do řeky Tibery, aby mohl sám pokračovat ve vládnutí. Legenda praví, že je nalezla vlčice jménem Lupa, která tyto dva novorozené chlapce našla a kojila je, aby je udržela naživu, jako by to byla její vlastní mláďata. Když Romulus a Remus povyrostli, rozhodli se založit město. Kvůli městu ale vznikla mezi bratry hádka a Remus zemřel. Romulus se stal králem a založil město, které pojmenoval po sobě. Romulus, Řím. Pověst o založení Říma praví, že Romulus byl synem boha války Marta. To znamenalo, že v jeho žilách kolovala mocná a bojovná krev. Ale také se říká, že Éneas, jejich prapra dědeček, byl synem Venuše, bohyně lásky a krásy. Řekněme, že já Romulus a všichni Římané jsou výsledkem výbušného spojení války a lásky.